Zdravím vás, tady Dominik Vařík, protože se mě ptáte často, co mám za počítač pro obchodování, tak jsem se rozhodl teď natočit tohleto krátký video, aby jsem vám ukázal ty komponenty, které mám v mým novém počítači, protože aktuálně si právě nechávám složit nový počítač a můžu to projít, pokud vám to pomůže, tak to bude jedině dobře. Takže mám tady spoustu kabelů na propojení právě 6 monitorů, takže uvidíte, že mám vlastně 2 grafické karty, aby jsem tam dostal právě těch 6 monitorů, takže tady to jsou nějaký HDMIčka a zkrátka DisplayPorty a nějaký kabely, který to propojí, tady nějaký dlouhý HDMIčko, aby jsme tam připojili případně počítač s televizí potom. Bylo mi doporučen, abych vzal HDMI 2.0b, aby jsem nebral jedničku, takže mám tenhle ten HDMI kabel a k tomu počítači, k tomu hlavnímu. Nejsem odborník na to, takže veškerý kredit patří mýmu kamarádovi Vojtovi, který de facto mi tohleto sestavil a teď mi to bude dávat dohromady do této bedny. Takže máme tady základní desku, která mi byla doporučena. Jmenuje se to, jestli je to tam vidět, ROG Strix X570-F Gaming. Jo, měl by to být high-end a co se týká těch dat, tak vám tady můžu přečíst, že to memory, jo, to tam všechno budeme dávat. Takže já si myslím, že když si vyhledáte tenhle ten typ, tak tam najdete veškeré ty parametry, kde můžete potom zvolit nějakou třeba podobnou desku, nemusíte brát úplně tuhle stu, protože ten výběr je opravdu veliký a to, co se často děje, je, že vlastně za nějakou dobu, já nevím, kdy se na tohleto video budete dívat, tak třeba už nemusí být ani v nabídce. Jo, takže se na ní můžete podívat, zjistit si parametry a vzít třeba něco podobného a dost možný je, že už bude daleko lepší na trhu, než je teď. Takže to je základní deska, potom mám tady kit ramek, 128 giga dohromady. Takže máme tady kit 64, 2x32 giga, 2x32 giga od Crucial by Micron Ballistic Gaming Memory. DDR4 3200. Jo, to je všechno, co tady vidím napsaný. Nejsem na to bohužel odborník. Tady potom tohleto jsou vlastně SSDčka a to označení je V-NAND D SSD 970 EVO a je to NVMe M.2 a mám je dvakrát po 1 tera. Měly by být prej rychlejší než klasický SSDčka. Potom jedna z důležitých věcí pro mě, protože střihám právě videa, je grafická karta. Takže mám tady tuto grafickou kartu Gaming X od NVIDIA a konkrétně je to označení GeForce RTX 2070 Super. No, GeForce RTX a tady je potom to označení, jestli to jde přečíst, 2070 Super. Má to 2 větráky. Co by bylo řečení je, že základem je právě to chlazení a to, aby to mělo ty repráky. Pak mám tady druhou grafickou kartu, protože bych tam jinak nedostal 6 monitorů. Tady tuším, že tohleto má asi 3 nebo 4 vstupy jenom. Takže tady na tý mám další 4 vstupy HDMIčkový, k tomu mám právě potom všechny ty kabely. Takže se nám podařilo vlastně najít GeForce GT 710. Což je o NVIDIA taky, znáte určitě z akcí NVIDIA a je to vlastně druhá grafická karta, aby jsem tam dostal ty další monitory. Tady to je potom procesor AMD Ryzen 3. generace PCI Express 4 Ready 9, takhle to vypadá. Tady to je potom chladič na procesor, pokud se nepletu. Jo, mělo by to tak být. Má to označení NHD15SEAM4. Jo, zase bylo mi doporučeno, že procesor by měl mít vlastní chladič, takže jsem vzal vlastně tenhle ten chladič a tady to je potom zdroj.
Dark Power Pro 11 750 W. Jo, takže mělo by to být naladěno tak, že většinu toho výkonu pravděpodobně nevyužiju, ale tím pádem se to nebude přehřívat, mělo by to díl vydržet a má to nějaký výkon navíc. Plus máme i několik slotů navíc právě v té základní desce, aby jsem tam případně mohl přidat nějaký další disk nebo případně něco dalšího, pokud bychom chtěli. A to všechno, vlastně co je tady, tak to přijde do téhleté bedny. Nevím, jestli to je vidět teďko, já to takhle vezmu sem. Je to Meshify S2 computer case. Jo, vypadá to docela hezky, líbí se mi ten design, je to čistý a nemělo by to být tak hlučný, takže nemám tam, nemám to děravý, ale má to uzavřen vlastně ty boky a má to asi 3 větráky v sobě, takže by to snad mělo fungovat. Takže tohle je vlastně moje nastavení počítače, z kterého vysílám, z kterého obchodu a mám tam připojený 6 monitorů. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se v dalším videu.